Jo, tak v podstatě ho poznají. Co? Ne? Říkali, že to má asi ošetření. Ale víš, že šel jakoby v jejím dresu, že šel. Jo, takže to jim asi jakoby. A jestli to mají to, tak by to jim to hrát nejde, že jo? Jo? A teďka potom všichni odkání, že jo? Dajte tak postojte.